Na mramorový chlebíček do mísy nasypeme hladkou mouku, přidáme cukr, kukuřičný škrob, kypřící prášek, jedlou sodu a promícháme. Potom přidáme rozpuštěné rostlinné máslo nebo olej, citronovou šťávu, jablečné pyré, rostlinné mléko, já ráda používám sojové, a vše smícháme do hladkého těsta. Polovinu těsta vlijeme do chlebíčkové formy vyložené pečícím papírem. Do druhé poloviny těsta vmícháme kakao a těsto nalijeme na světlé těsto ve formě. Špejlí obě těsta promícháme dohromady a pečeme zhruba 50 minut na 180 stupňů. Můžeme posypat moučkovým cukrem. Děkuji za zhlédnutí, budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!